Dosoudilová, 200 motýl. A je předává sedmá nejrychlejší rozpravba. Na dráze jedna poprvé Kristela Ivana Kostavky Karvina. Na dvojce Janíková Barbora. Propod Jebrno, trojka Deberová Petra Ostrava, čtyřka Deberová Denika Krnov, pětka Praskačová Kateřina Prostejov, šestka Michaela Kosavky Karvina, sedmička Zmrzlá Klára Vyškov a na osmičce Novotná Michaela Rovněž Vyškov. Slanina. Ručník a mýdlo. Tlačenka, fičko. Hop! Hop, hop! Na dvojce. Pojď, Andro! Hop!